Dobrý den, i dnes jsme mapovali dění na jihu Čech a připravili jsme pro vás následující reportáže. Rektor Českobudějovické vysoké školy má odejít z funkce. Kaplice zkrášluje areál parku. Fotbalisté Českých Budějovic remizovali s pražskou Slavií. Rektor Vysoké školy technické a ekonomické v Českých Budějovicích má skončit. Akademický senát navrhl jeho odvolání. Miroslav Krejča je ve funkci teprve 7 měsíců a navíc se stal novým senátorem na Strakonicku. Rektor stojí v čele vysoké školy. Akademický senát složený z pedagogů i studentů proti němu vznesl vážná obvinění. Nekompetentní vnitřní řízení školy, chybné finanční řízení, VŠTE, chybně nastavené informační toky. Rektor nejmladší české veřejné vysoké školy řídí 2 roky. Teprve letos v dubnu byl oficiálně jmenován. S nařčením nesouhlasí. Spochybňují a napadají to, o čem sami rozhodovali a co sami schválili. Návrh na odvolání je údajně starý zhruba týden. Na konci října se stal Krejča senátorem ČSSD za Strakonicko. Obě funkce jsou podle něj slučitelné. Domnívám se, věřím, jsem pevně přesvědčen, abych to trošku vygradoval, že jsou to věci, které se mohou mě pozitivně doplňovat. Domněnky, že odvolání souvisí právě s jeho novou politickou funkcí, ale existují. Ty signály jsem zaregistroval. Čekalo se v podstatě na volby, protože jsme předpokládali, že pan rektor funkci uvolní tím, že se stal senátorem. Návrh na Krejčovo odvolání teď putuje na ministerstvo školství. Jitka Bednářová, RTA České Budějovice. Kaplice na Českokrumlovsku chce zachránit a obnovit městský park. Areál, který 2x zasáhly povodně, dostane nové chodníky a osvětlení. Park ale především oživí stovky nových stromů. Kaplický park se po více než 30 letech dočká kompletní rekonstrukce. Celkový náklad na obnovu parku bude zhruba 10 milionů. Park se sice udržoval stromy, ale každoročně ničila velká voda. Prošel v poslední době záplavama po povodních, proto se musela celá revitalizace parku naplánovat. Kromě povodní řádili v parku i vandalové, zdemolovali lavičky, osvětlení i sociály. Do toho parku se stahovali různý lidi a mladí teda většinou a byl tam nepořádek velký. Tady byl bordel prostě. Největší úpravy čekají areál už letos. V parku se vykácelo přes 100 nemocných stromů a budovat se začaly i chodníky. Vše chtějí radní stihnout do dubna. V příštím roce bude provedena výsadba nových stromů a budou provedeny konečné úpravy terénů. Součástí projektu měla být i protipovodňová stěna. Na tu ale radnice zatím peníze nedostala. Dana Soudková, RTA Kaplice. Popolební vyjednávání na jihu Čech stále pokračují. ČSSD navrhuje variantu velké koalice pouze s ODS. Občanští demokraté dnes o tomto návrhu jednají. Zatím preferovali společnou koalici i s účastí lidovců. Na jednání zbývá pouze týden. 24. listopadu se sejde první zastupitelstvo. Chodci a kolaři v Budějovicích mají problémy na cyklostezce u Vltavy, která vede na Hlubokou. Pracuje se tady na projektu splavnění řeky. Nákladní auta však vytěžené bahno převáží přes oblíbenou cyklostezku. Jinou možnost ale zatím nemají. Firma nedostala povolení na uzavření stezky. Rekordní počet účastníků přilákal 3. ročník Lampionového průvodu v Nových Hodějovicích u Českých Budějovic. Na letošní procházku vyrazilo za tmy víc než 120 dětí. Akci pro školáky i předškoláky připravili rodiče a učitelé. Na trase nechyběly soutěže na stanovištích, odměny nebo ohňová show. Fotbalisté Českých Budějovic připravili Slavii v zajímavém utkání o 2 body. Jihočeši uhráli s mistrem cenou remízu 2-2 a nechybělo mnoho, aby se v závěru radovali z výhry. Zápas 2 rozdílných poločasů natchnul diváky. Slavia v prvních 45 minutách na hřišti dominovala. Do vedení ale paradoxně dostal vlastním gólem domácí Riegel. Druhou branku přidali sešívaní skoro v zápětí. Tyžany Belaj svým 7. gólem v sezóně zvýšil na 2-0 a fanoušci Slavie rozpoutali v kotli peklo. Vypadalo to na vítězství favorita, jenže Budějovice se po změně stran obdivuhodně zvedly. Velký jihočeský obrat nastartoval postřelešími dalším vlastňákem kanonýr Necit. Dynamo předvedlo tradiční strhující závěr. Ani Slavia se neubránila. Po centru Šíme vyrovnal hlavou Stráský a překvapivě sebral mistrovi výhru. Prostě nezvládli jsme druhý poločas a máme jenom bod. Měli jsme trošku na konci smůlu, mohlo se to i zvrátit a mohli jsme dneska mít 3 body. Přesně tak. Právě Šíma totiž 5 minut před koncem napálil míč do tyče a penalta se po souboji Horyše s Černým nepískala. Budějovice pod Tobiášem v lize 9 kol neprohráli, za to první Slavia nečekaně zakopla. A po fotbale se s vámi loučím i já, přeju hezký zbytek dne a zítra opět na viděnou.